právě mě došla z Mainu tenhle ta zásilka. Tak vám ukážu, co všechno tam bude. Jsou tam nějaké věci, které se mě hodí do střevny, nebo které se mě upotřebovaly, nebo které se mě zničily. Jsou tam nějaké drobnosti i od Tamy, protože distributor Tamy pro Evropu, nebo aspoň pro pár zemí v Evropě, je právě německý Mainl, což je taková pár let teprv novinka. Takže pro mě je to skvělý v tom, že můžu řešit Tamu i Mainl zároveň přes moje přátelé v Německu, právě z firmy Mainl. Já s nima mám za ty leta už skvělý vztahy. Hrál jsem na jejich festivalech, Mainl Drum festivalech v Německu, v Polsku, nebo mě zvali i na jiný drum festivaly, třeba ve Španělsku, Varjocha Drum festival, nebo v Holandsku a Adams Drum World festival, takže jsme si tam za tu dobu a za ty leta vytvořili, si myslím, takový až přátelství s těma lidma, takže vám teďka ukážu, co mě poslali, co jsem si tam objednal za věci. Tak, zrovna tady první věcička. Novej practice pad na cvičení. Tadyhle hezký buben na hraní. Potichu, na to vyzkouším na dovolený za měsíc. Tak, myslím, že i hezká krabička je na to. Wow, zahodil. Tak, další věc, co tady je. Zbalím. To je asi vršek stoličky pod Tamy. Sedáč, protože ten můj už má něco za sebou. Přece jenom těch koncertů a toho tahání je fakt mnoho. Takže nový Tama vršek pod stoličky. Používám takovýhle bytelnej, tlustej, docela i velký, aby se mi tam ten zadek vešel. A i tvrdej. Myslím si, že to je důležitá věc, mít skvělou stoličku, na který se vám bude dobře sedět. Je to i dobrý na záda, na podržení těla. Já třeba kdysi před lety, když jsem začínal, tak samozřejmě jsem měl takový ty dřevěný starý stoličky. Takže nic moc na to sezení a držení těla. Ale dneska už na to nedám dopustit, takže dobrá stolička je základ, takže tady mám novou stoličku, protože ta moje už je upotřebovaná, trošku mě tady popraskala z toho věčního tahání a tak dále. Takže díky, Tamo. Tak, tady mám dál. Už to tady budou ty drobnosti různý. Drum Honey. To je bubenický medík. Od Mainlu. Super věc na tlumení blan, když vám přeznívají. V tom balení jich je několik, 1, 2, 3, 4, 5, 6 kousků takovýchhlech věcí na blánu. Mám tady dvoje, troje, ty zásoby. Tak, jedeme dál, nový struník, protože tím taháním taky ty struny časem praskají. Těch koncertů odehrajou ručně kolem stovky až 150, pokud teda není covid situace, která to výrazně ovlivnila v těch uplynulých dvou letech. Tak tady na to se těším, na tuhle krabičku, protože jsem si pořídil do zkušebny kávovár. Jak se vidím každý ráno už cvičit, tak aby se trošku probudil, tak si tady dělám svoji drumming syndrom kávu, kterou určitě máte všichni doma. Takže je vynikající. A přišly mě takovýhle Tama hrnečky. Mám tady ještě jeden, jsou dva. Abych někoho mohl pozvat na kávu sem. Takže doražte. Dělám vám drumming syndrom kávu. Tak, jdem dál. Trička od Tamy. Přál jsem si nosit taky
nějakou reklamu na sobě, takže tu značku miluju, dělají skvělý bubny, takže jedno černý a jedno bílý. I na všechny tyhle ty věci se dají sehnat na webu mainlshop.de. Myslím, že to jsou ty webovky mainlshop, když dáte, tak vám to vyjede a jsou tam právě věci od merchandiseu, jak Mainl, Tama, jsou tam i kytarový věcičky, i baněs a tak dále. A jsou tam právě jak merchandise, tak různý tyhle věci, bubenický doplňky, právě ten drobný hardware a practice pady a různý tyhle ty malý věci, které se vám hodí vozit ve svý tašce na koncerty. A nový kardan dvojšlapce, protože se mě tam strhly nějaký ty závity a už se mě rozvyklal za ty léta, takže tady ta věc. Tady ještě jedna mušle k malýmu bubnu, protože se mě tady ve zkušení u malýho bubnu rozbila tím mlácením jim. Pak tady mám ke kopáku mušli taky, protože už se mě za ty léta jedna možná i tím nošením rozbila. Šrouby. Tak, to je asi vše. Takže díky Mainl a Tama, když budete chtít věci právě nebo potřebovat něco do zkušebny, tu bubnu, tyhle ty maličkosti, pokud máte rozbitý nebo tyhle ty drobnosti, se vám hodí, tak všechno na webu mainlshop.de. Čau.